Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude vánoční vlogmas a teď jsem venku, už jsou asi tak 4, venku je skoro tma, sníh vůbec není, jsem zklamaná, no hrůza prostě, ale já jsem tak vánočně naladěná, hlavně mi naladily tyhle ty brejle. Teď jsem s Rokem venku a potom si vezmu dalšího pejska, půjdu taky ven. A potom jdu domů a poté bude mít štědrovečerní, pak bude mít štědrovečerní večeři. Já vám jenom chci popřát veselé Vánoce, bohatého Ježíška a užijte si tenhle ten svátek s rodinou, protože přece o tom to i je. Mám vás všechny ráda a užijte si video. Já teď natáčím na telefon své sestřenky, protože můj se vybil při 50%, takže jo, ze zimy. No a furt se nezapíná. A jsme teď u vánočního stromečku. Procházíme se. A já doufám, že si taky užíváte Vánoce jako já. A veselé Vánoce! Vám, co se teď děje. Děje se to, že jsem chtěli jet do jiného města, asi 10 km odsaď, se jakoby najíst někde nebo prostě si dát kávu. Dobrý, tak jsme jeli špatným směrem. Tak jsme se vrátili jakoby zpátky sem a teď jsme si chtěli dát trdelník. Ale jak je 25. tak všechno je zavřený. Takže my se teď vracíme k autu a doufám, že a teď pojedeme do restaurace a doufám, že bude otevřena, protože na internetu to není. Takže tak, no, všichni jsme trošku naštvaní, ale jsou přece Vánoce, takže nic se neděje, že?